Bhagavad-gítá taková, jaká je, kapitola 2, shrnutí obsahu gíty, text 26. Atáčejnám nitya džátam nityam váma nesemritam, tatá pítva mahá báho najnám šočitum arhasi. Jestliže si ovšem myslíš, že duše se neustále rodí a vždy umírá, ani tehdy nemáš důvod hořekovat, o ty s mocnými pažemi. Výklad. Vždy najdeme třídu filozofů velmi blízko buddhistům, kteří nevěří v oddělenost existencí duše a těla. Je vidět, že když pán Krišna přednášel Bhagavad Gītu, takoví filozofové existovali a byli známi jako Lokaya, Tikové a Vaibhásikové. Tito filozofové zastávají názor, že příznaky života či duše vznikají za určitých vyvinutých podmínek materiální kombinace. Moderní materialističtí vědci a materialističtí filozofové si také něco podobného myslí. Podle nich je tělo kombinací fyzických prvků a v určitém období se vyvinou příznaky života prostřednictvím interakcí fyzických a chemických prvků. Na této filozofii je založena antropologie. V současné době mnoho pseudonáboženství, které jsou v Americe dnes moderní, také tíhnou k této filozofii, stejně jako k nihilistickým neoddaným buddhistickým sektám. I kdyby Arjuna v existenci duše nevěřil, tak jako ve vajbásické filozofii, pořád by neexistovala příčina pro hořekování. Nikdo neběduje pro určitou masu chemikálií a nepřestává pro ně vykonávat své předepsané povinnosti. Na druhou stranu v moderní vědě a vědeckých válkách jsou vyplýtvány tuny a tuny chemikálií za účelem vítězství nad nepřítelem. Dle filozofie Vaibhāṣika, takzvaná duše neboli átma, zaniká spolu s úpadkem těla. V každém případě, ať už Arjuna přijme závěr véd, že existuje atomická duše, nebo nevěří v existenci duše, pořád nemá důvod lamentovat. Dle této teorie z hmoty neustále vznikají mnohé živé bytosti, z níž mnoho zmizí v každém okamžiku, proto není třeba pro takové události bědovat. Arjuna neměl důvod bát se postižení hříšnými reakcemi za zabití svého děda a učitele, protože neriskoval opětovné narození duše. Zároveň Krišna sarkasticky oslovil Arjunu jako Mahábáhu, válečníka mocných paží, protože alespoň on nepřijal teorii Vaibhāṣika, která nechává védské poznání stranou. Co by kšatria, Arjuna patřil k védské kultuře a slušelo se, aby pokračoval v následování jejich principů. Tak to končí výklad Šrily Prabhupády. Tady Šri Krišna velmi prakticky, pragmaticky uvádí pro Arjunu, tak když nevěříš v nesmrtelnou duši, tak pořád nemáš důvod naříkat, protože podle teorií, které nevěří v existenci duše, jsme jenom kombinací určitých chemikálií v důsledku nějakých chemických reakcí vznikne život, to je jejich teorie. A z hmoty vznikne život a potom tady ten život zase zanikne, zase se z nás stane nějaká hmota, nějaké chemikálie. A Krišna říká, přece nebudeš naříkat pro určitou masu chemikálií. A my máme příležitost se podívat také na sebe, jaká je naše filozofie, jaká je naše filozofie života, jaká je naše filozofie, co je náš nejvyšší cíl a pro co v životě naříkáme a pro co usilujeme, jaká je vlastně ta logika, která je za tím, co usilujeme, protože když budeme zkoumat hlouběji, tak možná přijdeme na to, že ta logika, kterou následujeme, nemá až zas tak logiku. A to nám může pomoct přijít ke skutečnému procesu, který dává smysl a který tu představuje pan Krišna. Text 27. Jātasya hi dhruvo mṛtyur dhruvam janma mṛtasya ca
tasmát aparihariyate na tvam sochitum arhasi. Pro toho, kdo se narodil, smrt je jistá, a pro toho, kdo je mrtvý, narození je jisté. Proto bys neměl lamentovat během vykonávání své povinnosti. Výklad. Jedinec se musí narodit podle svých činností během života a po skončení jednoho období činnosti jedinec musí zemřít, aby se narodil pro další. Tímto způsobem se točí kruh narození a smrti, jedno za druhým bez osvobození. Nicméně tento kruh narození a smrti nepodporuje zbytečná jatka, zbytečnou vraždu a válku, ale zároveň násilí a válka jsou nevyhnutelné faktory lidské společnosti pro udržení zákona a pořádku. Bitva na Kurukšetře tím, že byla vůlí nejvyššího, byla nevyhnutelnou událostí a bojovat pro spravedlivý účel je povinností kšatry. Proč by se měl obávat nebo rmoutit pro smrt svých příbuzných, když vykonává svou řádnou povinnost? Nezasloužil si porušit zákon a podrobit se tak reakcím hříšných činů, čehož se také obával. Vyhýbáním se vykonání své řádné povinnosti by nebyl schopný zvrátit smrt svých příbuzných a byl by degradován za svou volbu nesprávné cesty jednání. Tak to končí výklad Šríly Prabhupády. Bez ohledu na náš materiální pokrok, bez ohledu na to, jak moc věci usilují, jak farmacie postupuje, tak úmrtnost zůstává stále 100%. Ten, kdo se narodí, tak je jisté, že zemře. To je jistota, kterou máme, když dostaneme toto tělo. A tady Krišna Arjunovi říká, že není v Arjunových silách zabránit smrti svých přátel a příbuzných, protože oni, ať už dříve nebo později, zemřou a nyní mají příležitost tito kšatriové, kteří se shromáždili na bitevním poli, zemřít příznivou smrtí, ta, která povede k jejich povýšení na vyšší planety a co víc v době smrti uvidí Krišnu, protože Krišna je přítomen na bitevním poli. A tady to neznamená, že jsme bezohlední. Tady to neznamená, že podporujeme zbytečné zabíjení. Oddaný je ohleduplný vůči všem živým bytostem, ať už to jsou rostliny, živočichové, zvířata nebo lidé. Nepáchá násilí. A zároveň Krišna tady říká, že smrti se nemůžeme vyhnout. Text 28. Avyaktadini bhutani vyaktamadhyani bharata avyaktani dhananyeva tatraka paridevana. Všechny stvořené bytosti jsou na počátku neprojevené, ve svém mezidobí projevené a opět neprojevené, kdy jsou zničeny. Tak čemu je třeba bědovat? Výklad. Přijetím, že jsou dva druhy filozofů, jedni věří v existenci duše a druzí nevěří v existenci duše. Ani v jednom případě není důvod bědovat. Ti, kdo nevěří v existenci duše, jsou podle následovníků védského poznání nazýváni ateisté. I kdybychom za účelem diskuze přesto přijali ateistickou teorii, pořád by nebyl důvod bědovat. Nezávisle na oddělené existenci duše zůstávají materiální prvky před stvořením neprojevené. Z tohoto jemného stavu bez projevení nastává projevení. Stejně jako dává éter vznik vzduchu, ze vzduchu vzniká oheň, oheň dává vznik vodě a z vody se projeví země. Ze země se odehrává mnoho rozličných projevů. Například se ze země projeví velký mrakodrap. Když je zbourán z projeveného, se znovu stane neprojevené a v konečném důsledku stádia zůstává ve formě atomů. Zákon zachování energie zůstává, ale během času se věci projevují a neprojevují. To je ten rozdíl.
Pak jaký je důvod k zármutku, ať ve stádiu projevení nebo neprojevení? Tak či ona, věci nejsou ztracené, ani v neprojeveném stádiu. Jak na začátku, tak na konci zůstávají všechny prvky neprojevené a projevené jsou pouze v mezidobí, což není žádný skutečný materiální rozdíl. A pokud přijmeme závěr ved tak, jak je uvedený v Bhagavad Gítě, antavanta ime deha, tedy, že tato hmotná těla během času podléhají zkáze, nitya shokta sharirinaha. Zatímco duše je věčná, pak si musíme vždy pamatovat, že tělo jako šaty je jako šaty, tudíž proč bědovat nad změnou šatů? Hmotné tělo nemá ve vztahu k věčné duši žádné reálné trvání. Je to něco jako sen. Ve snu se možná domníváme, že létáme na obloze nebo sedíme v kočáře jako králové, ale když se zbudíme, můžeme vidět, že nejsme ani na obloze, ani usazení v kočáře. Védské poznání doporučuje seberealizaci na základě neexistence hmotného těla. A tedy v obou případech, ať už člověk věří v existenci duše nebo nevěří v existenci duše, není důvod bědovat pro ztrátu těla. Tak to končí výklad Šrily Prabhupády. Veškerá hmota, kterou máme kolem sebe, která existuje, tak nepřibývá ani nezaniká. My nemůžeme něco vytvořit, my můžeme jenom přetransformovat ty jednotlivé látky, které máme kolem sebe. Stejně jak tady Šrila Prabhupád dával ten příklad s mrakodrapem. My můžeme dát dohromady kámen, hlínu, vodu, ocel, železo, plast, sklo. Všechno tady to můžeme dát dohromady a postavit velký mrakodrap. A ten bude po nějaké desítky let fungovat a potom bude zbourán a opět z toho vznikne kámen, železo a ty další prvky. Takže není důvod bědovat nad tím, že něco ztratíme, protože ta hmota se pouze přeměňuje a tyto prvky dodává Krišna. A tady Šrila Prabhupád píše o neexistenci hmotného těla a ta neexistence je tím, že toto tělo, ono existuje jenom velmi krátký čas z pohledu věčnosti, je to jako záblesk. Takže svým způsobem můžeme mluvit o neexistenci, zároveň toto tělo můžeme vnímat, ono je v tom našem vnímání a vzhledem k nám existuje. Zároveň existuje i ten pohled neexistence, protože tato existence je velmi, velmi krátká, vlastně téměř nulová z pohledu věčnosti. A tady ta hmotná existence, to je jako sen, je to jako videohra. My máme nějaké příbuzné, chodíme do nějaké práce, chodíme do nějaké školy, teďka děláme různé aktivity, dejme tomu sbíráme body, sbíráme peníze, že jo, platíme účty, setkáváme se s přáteli, ale ve skutečnosti je to jenom sen, dokud se neprobudíme k našemu skutečnému životu. A to je uvědomění si Boha. Text 29. Aščarjavat pašyati kaščite nam, aščarjavat vadati tathai vachanye. Aščárja váčaj nam anjach šrnoti, šutvábě nam veda na čaj vakaščit. Někteří hledí na duši jako na úžasnou, někteří ji popisují jako úžasnou a někteří o ní slýchávají jako o úžasné, zatímco další, i poté, co se o ní dozvědí, ji nedokážou vůbec pochopit. Výklad.
Jelikož Gītopaniṣád je z velké části založen na principech Upanišad, není překvapivé, že se tato pasáž nachází také v Katha Upanišádu. Šáva na jápi babu bir jo na labia šenvantopi bahavo já na vidju aščárja vekta kušalo šelapta aščárjo gnáta kušalanu šistaha. Skutečnost, že atomická duše je v těle obrovského zvířete, v těle gigantického fikovníku banyan a také v mikrobech, které v počtu milionů a miliard zabírají pouze na palec místa, je bez pochyby velmi úžasná. Lidé s chabým fondem znalostí a lidé, kteří nejsou asketičtí, nemohou pochopit divy individuální atomické jiskry ducha. A to ani když je vysvětluje nejvyšší autorita poznání, která udělila lekce i Brahmovi, první živé bytosti ve vesmíru. Z důvodu hrubohmotného pojetí věcí si většina lidí v tomto věku nedokáže představit, že jak se taková malá částečka může stát tak velkou a tak malou. Člověk hledí na duši samotnou jako na úžasnou z hlediska konstituce nebo popisu. Oklamání hmotnou energií jsou lidé tak pohroužení v předmětu uspokojování smyslu, že jim zbývá velmi málo času k porozumění otázky sebepoznání. Ačkoliv je skutečností, že bez sebepoznání všechny činnosti vedou k nejstrašnější porážce v boji o existenci. Možná, že člověka ani nenapadne, že musí přemítat o duši a dále vyřešit hmotná utrpení. Někteří lidé jsou nakloněni poslouchat o duši a možná se zúčastní přednášek v dobré společnosti, ale někdy navrub nevědomosti jsou pomíleni přijetím na duše a atomické duše za totožné, aniž by rozlišili velikost. Je velmi obtížné najít člověka, který dokonale chápe pozici duše, na duše, atomické duše, jejich příslušných funkcí, vztahů a všechny velké a malé detaily. A ještě těžší je najít člověka, který z poznání duše skutečně plně čerpá výhody a který je schopný popsat pozici duše v různých aspektech. Avšak pokud je člověk tak či onak schopný pochopit téma duše, pak jeho život bude úspěšný. Nejjednodušší proces pro porozumění tématiky o sobě je přijmout prohlášení v Bhagavad Gítě, které vyřkla nejvyšší autorita, pán Krišna, bez odklonu zapříčiněným ostatními teoriemi. Dále to vyžaduje hodně pokání a obětí, ať už v tomto životě nebo v předchozích, než je člověk schopný přijmout Krišnu jako nejvyšší osobnost božství. Nicméně Krišna může být takto poznán bez příčinou milostí čistého oddaného a žádným jiným způsobem. Tak to končí výklad Šríly Prabhupády. My máme tendenci tady v tomto světě zapomínat na to, co je důležité. Zapomínat na proces poznání sebe sama. My se strašně jednoduše zaplétáme v různých aktivitách. Ať už to jsou různé koníčky, ať už to je práce, ať už to je rodina, ať už to jsou vztahy, různé aktivity. A ve skutečnosti zapomínáme na sebe, zapomínáme na ten proces uvědomit si, kdo skutečně jsme. Když se někoho zeptám, jak jsme to dělávali na ulici, kdo jste, tak jste svoje tělo, jste svoje mysl, jste něco víc. Tak někteří si myslí, že jsou svoje tělo, někteří si myslí, že jsou svoje mysl. Většina jich je zmatená tou otázkou. To je zajímavá otázka. Nad tím jsme dosud nepřemýšleli. Takže to je ta nejstrašnější porážka v boji o existenci. Zapomenout na nauku o duši. Na to se teoreticky dozvědět o duši, to je první krok. A další krok je opravdu si to uvědomit, opravdu to realizovat, opravdu se podle toho chovat jako věčná duše. A ta věčná duše, kterou jsme, je atomová, je
neuvěřitelně malá. Ta duše je i v mikrobech. A zatímco má stejnou kvalitu jako nejvyšší duše, tak nejvyšší duše Krišna se neliší, Krišnovo tělo se neliší od jeho duše, tak nejvyšší duše je nezměrně velká, zatímco my jako atomická duše jsme zase nezměrně malí. A právě tady ten rozdíl v kvantitě bychom si měli uvědomit vlastně. To nám může pomoci uvědomit, jak vlastně velký a skvělý Bůh je. A to je ten způsob, jak s ním kultivovat vztah. Potom se v 7. kapitole Bhagavad Gita budeme dozvídat o různých aspektech Krišny. Jak ho můžeme vnímat v materiálním světě. Třeba Krišna říká rasoham apsukunteya. Když ochutnáváš vodu, tak ta chuť vody jsem já. A právě jsou teorie, které říkají, že jsme Bůh, že můžeme cokoliv. A tady ty teorie jsou ve skutečnosti pomýlené, protože zaměňují nadduši